Ahoj děti, na stránce nadepsané prázdný červený trojuhelní pokračujeme druhým cvičením. Vyčtete zadání. A teď jsem zvědav, kdo si to zapamatoval, tento piktogram. Použij dopočítadlo, počítej a napiš. Máme tady příklady na dopočítávání dvě a kolik chybí do čtyř. Takže si vezmu to do počítadlo a řeším za pomocí do počítadla dvě a kolik chybí je mezera a do čtyř mě ukáže matýsek. No, co se mi tam vejde za pásek? Dvojkový. Takže se vrátíme a já to psát nemusím, já to můžu takhle přesunout. Dvě a kolik chybí do čtyř? Dvě. Tak jsem tam přesunul dvojku. Jedna a kolik chybí do tří. Takže se vrátím k do počítadlu. Tohle smažu. Jedna a kolik chybí do tří. A zase se mi tam vejde dvojka. Takže jedna a kolik chybí do tří. Dvě. Tak a ještě jedno si uděláme. Dvě a kolik chybí do dvou. Takže dvě. A kolik chybí do dvou? Jejda, žádná mezera. No, tak to je jasné, když tam není žádná mezera, tak tam je nula. Tak, připomněli jsme si, já si myslím, že ano, tak prosím, přerušte video a vyřešte další dva sloupečky, no a potom si porovnáme opět řešení. Tak bezvadný, já budu říkat ty příklady na dopočítávání a vyříkejte, co tam mám doplnit. Jedna, a kolik chybí do pěti? Čtyři. Tři, a kolik chybí do čtyř? Jedna. Dvě, a kolik chybí do tří? Jedna. Tři, a kolik chybí do pěti? Dvě. 5 a kolik chybí do 5? 0. 1 a kolik chybí do 4? 3. Tak, svítíme zeleně, máme to správně, tak co si můžeme říct? No, že ovládáte příklady na dopočítávání a možná, že i bez dopočítadla od 0 do 5.